Nikdo to nechce tak jako já. Nikdo to nechce tak moc jako já. Já půjdu přes mrtvoli, abych ho voutu se směšnil. Mě ten titul české jedničky. I'm the Czech greatest. Nikdo nevíme. I'm toughest man in Czech. Kincel se ani neškrtne. To je tak na dubránku, bude strašný. 4 týdny do zápasu. Já už teď splním všechny fyzické testy Landry Shoot. Kde normálně na ně šahám, tak týden před zápasem. Jsem na dobré cestě. Je hlavně žádný zranění, aby se nic nevykolejilo. A přejdu do Kincela strašný. Strašný ho přejdu. Vyžerou první. Ah!